V dnešním díle po stopách poltergeista se společně podíváme do opuštěné psychiatrické léčebny kousek od Mendlova náměstí v Brně. Říká se, že zde spáchal místní blázen sebevraždu a od té doby se zde dějí velice divné věci. Navíc tuto schátralou budovu osídlili již před 10 lety bezdomovci, kteří na nás poslali psy. Jak to dopadlo? Sledujte video a uvidíte. Toto je náš tým. Dan, velitel týmu a specialista na vycítění přítomnosti ducha, Tom, specialista na nahrávky EVP, Míša, kameramanka a specialistka na komunikaci s duchy, Jára, kameraman a vymítač. S naším týmem po stopách poltergeista se vydáváme do opuštěné psychiatrické léčebny. Vyšli jsme k budově, avšak nás čekalo nemilé přivítání. Vchod byl oplocen, tak jsme museli vymyslet způsob, jak se tam dostat. Následně jsme přelezli zítku a vyšli jsme nahoru. To, co jsme spatřili, nikdo z nás nečekal. Na židli seděl svetovaný bezdomovec a proto jsme radši odstoupili o trošku dál a přemýšleli jsme, jak se tam dostaneme. Co to jako tykalo? S naším týmem jsme nakonec usoudili, že by bylo nejlepší dojít ke svetovanému bezdomovci a zeptat se ho, jestli můžeme do budovy. Bezdomovec vůbec nevěděl a jenom přikývil hlavou jakože ano. Dostali jsme povolení ke vstupu do budovy číslo 1, tak jdeme. Dobrý den. My jsme tady místní jako urbexeři, vy to tady... Co? Štábe, pojďte. Tady to všechno začíná. Nepopsatelný zápach a velice silná energie na nás samozřejmě působí. O této psychiatrické léčebně se říká, že zde byl jeden místní blázen, který vyskočil z tohohle rozbitého okna přímo tam dolů, kde se následně zabil. Je to velice nepříjemná situace a nedoporučujeme vůbec semka chodit, protože jsou tady místní bezdomovci, kteří vás můžou napadnout. My jsme se to museli domluvit s naším týmem. Pokračujeme dál. No to si dá. To jde vůbec vidět. Bacha! Výtah, co? Přivolej, prosím, potřeboval bych odjezd. Ta meluzina je tak krý. Cít. Tohle je plán, velmi nebezpečné. Svíť s tím, prosím vám. Tento výtah hraje v této schátrané budově velikou roli. Do této výtahové šachty skočili 3 lidi, kteří na místě zemřeli. Tady z tohle okna ten místní blázen skočil. Hodně mě tady mrazí. To jsem někde přeběhl mraz po zádech. Nešlápej pomalu. Ty střepy v těch botách zapíchaný. Už. Jak jste si mohli na videu všimnout, před kamerou proletělo spoustu anomálií, což znamená, že je tady veliká energie a hodně duchů. Vracíme se zpět k oknu, z kterého vyskočil místní blázen a tam zapneme spirit box. Nic moc zajímavého tady bohužel není, proto jdeme zpátky k oknu, kde byl sebevražd a jdeme tam použít spirit box. Zkuste si co nejvíc šlapat na těch střepech. Protože jsme zde okna, kde ocel skočil. Jak si můžete všimnout, Dan se začíná pomalu, ale jistě divně chovat. Blázen, rozhodli jsme se vytáhnout na spirit box.
ten vítr, cítíte to? Vítr o rychlosti 110 km za hodinu, bohužel nás to skoro uneslo tam nahoře, radši jsme šli zpátky. Ale tady u toho okna mě zamrazilo poprvé. Jo, kdybyste šli k tomuhle oknu, tak vás to vycucne ven a je to velice nebezpečné. Slyšel jste to zvuk? Tady žádná kapel. Spirit box je vypnutý. Nejde zapnout, nejde nahodit. Vysahal svoji energii. Chápete to? Tak mám nejlepší nápad, podrž to. Takže máme tady karty. A jdeme to rychle. Tak se to pokud jsi tady, prosím, udělej něco s těma kartama. Jelikož ze Spirit Boxu duch vysál veškerou energii, museli jsme použít starou klasiku, a to karty. Duch tady doopravdy je, a jelikož se karty zuřivě rozletěly, uznali jsme, že je to démon. Proto jsme neváhali a Jára s Míšou jdou na vymítání. Viděl jsi to? Hej, ale těch karet vypadlo hodně, to znamená, že tady je velká energie. Velká energie. Bych to odsadil, rychle opustil. Pojďte sem, cítíte to sám, jako se tady cítíte, no? Má ten heci, to je ten. On kolem sebe. Má to 21 stupňů. Oh shit. Co to bylo? Viděli jste to? Potřebujeme vymíst místního ďábla, takže poprosím vás o rituál. Chytnete se prosím za ruce. Odejdi, teď. Nemáme tě rádi. Nemáme tě. Čau. Tak. A je potom všem. Cítíte? Najednou přestal vítr. Ano. Ale já bych z téhle budovy rychle odešel, protože tam už začaly praskat zdi. Taky si myslím. Takže Úspěšně se našemu týmu povedlo vymíst démona z této budovy a proto odcházíme s radostí. Sice nás napadla světovaná bezdomovkyně, že na nás pošle rozzuřený psy, ale my se takových věcí nebojíme a jdeme pořád dál a dál. Dolů do komentáře napište, kam bychom se měli vydat příště, sledujte nás na Instagramu, odebírejte náš kanál a sdílejte dál toto video. Děkujeme moc. Tým Po stopách Poltergeista se s váma loučí a ahoj.